Krásný dobrý den, milí diváci. Právě teď se nacházím na Kultuře pod hvězdami v Trutnově a se mnou je tady Martin Schreiner. Ahoj, Martine. Ahoj, zdravím. Prosím tě, my se tady scházíme v takovou pro tebe teďka možná trošku nekomfortní chvíli. Trošku nervózní chvíli, no. Protože za chviličku, za malou chvíli startuje Okromé lásky a ty budeš zaskakovat dneska, nebo respektive takhle. V divadelní podobě tak, to hraješ. Normálně, ale ne v té zkrácený. Ty koncertní poprvé. To hraju poprvé, ano, a bez zkoušky, chci podotknout. Jediný co, tak jsem, jakoby takhle. Já tam moc mě nemám, ale budu tam zpívat písničku navíc, což jsem zjistil včera, když jsem se vlastně díval na to video. Protože je nejlepší se na to podívat jakoby začerstva, že jo? No jasně. Člověk nemá čas, že jo? To je nejlepší. No, takže jsem zjistil včera o půlnoci, že tam zpívám písničku navíc. To je krásný. Nic, tak jsem se ji naučil. Doufám a doufám, že to nějak jako dopadne, no. No tady jsou nároční diváci, já jsem teďka poslouchal a oni říkali, snad to budou hrát dneska dobře. Všichni to znají na paměti, už se tam zpívají. Tak já bych jel, jo, mějte se krásně. Ty už jsi, že se na odchodu výborně před chvíli dorazil, ale ty jsi tady s předstěmi, kteří tvoji kolegové ještě ani nedorazili. A jo, no, večer, protože tak je sobota, no, tak prime time, to tak bude, toholej všichni všude, že jo. Tak to bude napíjavý. No ale ty svrčil vlastně rovnou z Prahy, v Praze jsi hrál představení, co to bylo za představení? Srdeční záležitost, divadlo Lucie Bílé. A taky to bylo tak jako nakna, protože já jsem zvyklý, že končíme třeba, já nevím, v 17.05 a dneska jsme skončili v 17.15. Nevím, čím to bylo takhle delší, tak já už jsem byl nervózní, už jsem se před poslední scénou koukal a říkám, ty vado, Bohušek Josef na mě už čekal v autě o ulici dál, já říkám, ty bláho, tak jestli tohle nestihneme, tak já se z toho zblázním, že já nemám rád přejezdy. Já vždycky jako říkám, že vždycky jako radši jedno představení za den, než prostě tři a přejíždět přes půl republiky. Jako. Já z toho mám vždycky nervy pak, no. A pak i tady z toho mají nervy, že no, ty, co tady na nás čekají, takže no nic, ale jako zvládnem no, to. No ale to krásně. Jo, no, si, tak ještě, aby to teda dopadlo, no, tak jak jsi připravený, jak to jako cítíš, jak to vnímáš? Můžeme udělat pokračující rozhovor o přestávce, kdy shodnotíš první půlku, pak se tady sejdeme na konci a řekneme si, jak to dopadlo. Jako. To klidně můžem, ne, já si myslím, že takhle. V divadle to máme fakt jako nachozený, jako najetý, protože jsme to hráli strašně moc už, jakože, takže si myslím, že to bude v pohodě, no, když tak prostě to bude pro ty diváky delší tady. Jo. Myslím si, to je jako jediný, co se může stát, je, že to bude delší, ano. Než se z toho vykecáme. To si můžeš říct o nápovědu, která tady není, jo, to taky no jasný, no, problém. to už taky tyhle ty dny jsou pryč. Takže taky to taky nic. Ne, ale já tady mám skvělý kolegy, který jako už to jeli několikrát a už tady na zkoušce, když jsem zpíval špatný text té první písničky, kterou nezpívám, tak jsem za sebou slyšel jenom ve všem, tohle, dáme to, teď tohle. Ne, ale já to mám rád třeba před 10 lety, taky takový zajímavý, že třeba před 10 lety, když mi zavolala produkce, že bych měl něco takhle narychlo zaskočit, tak já vždycky ne, hele, to prostě nezvládnu. A to divadlo mě v tom tak vyškolilo za těch 10 let, že teď už si to užívám, ten adrenalin, jakože prostě člověk neví, jak to dopadne. No jasně. Ale vždycky Tereska Kosková říká, hele, je to jenom divadlo. Je to jenom divadlo, přesně tak. Ježišmarja. No a já jsem se tě chtěl zeptat, jak vlastně hodnotíš tu Kulturu pod hvězdama letošní ročník, ale ty jsi ještě nikde nebyl vlastně. Já to zhodnotím až jakoby po prázdninách, no. Ale už si někdy jel s Kulturou pod hvězdama, nejsi tady úplně poprvý, ne? Nejsem, jezdíme to několik let, já už ani nevím kolik, třeba 4 roky. No ono to celkově už funguje nějakých 13 let, tuším, jestli no, se nepletu. A já jezdím s nima podle mě třeba 3 roky, hele, a mě volá Milda Peroutka. On ti volá, hele, tak to ukončíme. Počkej, ne, on to podle mě neví, kde má zaparkovat. Jo, takhle. Tak vezmeme kameru a pojďme za ním poradit. No, přesně. Nic, ale já si myslím, že, nebo takhle, mě to baví strašně, protože v tom divadle samozřejmě je to takový učesaný a jakoby, nechci říct vždycky stejný, to ne, ale tady je to vždycky úplně jiný, jako tady záleží na lidech, záleží na tom prostě, jaká je tady energie a vždycky je to super, vždycky ty diváci jsou parádní tím, jak je to venku, jak je to ozlášněný tím, že jsou to jakoby jiný verze, tak je to prostě super. No tak já tě nebudu zdržovat, držím ti palce, ať to dopadne, ať neprší, ať není bouřka, ať no, já doufám, no, vypadá to, že. Ale tady vedení kultury vždycky říká, že tady neprší nikdy na Kukce. No to říká všude. To říká. Ale to jsem chtěl taky říct, že to bylo super. My jsme byli na Kuksu tenkrát a pršelo jak z konve a lidi neodešli. Prostě jenom si vytáhli pláštěnky, deštníky a bylo to prostě super. Jo, bylo to super. No tak ať to vyjde dneska i za deště, i bez deště. Já si jakkoliv to taky přeju. Držím ti palce, ať se to povede, pak si spolu řekneme potom. Jo. Já to budu tlumočit pak divákům třeba nějak. Okay. A vám děkuji diváci za sledování, mějte se hezky. Mějte se krásně, ahoj.